Mnohonárodní bojové uskupení Slovensko vzniklo na jaře 2022 jako součást snahy posílit východní křídlo Severoatlantické aliance kvůli agresi Ruska vůči Ukrajině. Ve vojenském prostoru Lešť u Zvolena v této chvíli operuje už třetí rotace tohoto uskupení a kromě českých a slovenských vojáků zde operují jednotky ze Spojených států, Německa a Slovinska. V Lešti je v současné době nasazeno přes 1100 vojáků 5 různých národů a hlavními bojovými prostředky v celkovém počtu 200 kusů jsou obrněná vozidla BVP-2, tanky Leopard 2A6, víceúčelová vozidla Humvee a lehká obrněná vozidla Valuk. Velením a řízením Multinational Battlegroup Slovensko je pověřena Armáda České republiky s jejím velitelem plukovníkem generálního štábu Miroslavem Vybíhalem. Velitelem mnohonárodního praporu je podplukovník Karel Zetocha. Asi pro každého vojáka, pro kterého služba vlasti má smysl a který tu práci chce dělat, tak to je obrovská příležitost cvičit dohromady a připravovat se na vedení bojové činnosti. Ohledneme-li od jakýchkoliv technických specifikací, tak tankové vojsko a mechanizovaná pěchota jsou jako dva bratři, kteří prostě si spolu rozumí a perfektně se doplňují. Takže už ze své podstaty mechanizované vojsko a tankové vojsko spolu funguje výborným způsobem a doplňuje se při taktických činnostech. To, jakým způsobem dokážeme nahradit a vyřešit různé technické nedostatky, to je druhá věc. Samozřejmě, že kdyby jsme byli na stejné technické úrovni, že bychom byli mnohem efektivnější, ale na druhou stranu nedostatky v jednotlivostech neznamenají, že bychom spolu nebyli schopni vést efektivní bojovou činnost. My jsme schopni vytvářet kombinované jednotky, to znamená, že mícháme dohromady tankové a mechanizované čety, takže běžně i německá tanková četa přechází pod velení velitele české mechanizované roty a naopak. Pokud jde o poznatky z války na Ukrajině, samozřejmě to je něco, co nemůžeme vynechat, pokud se připravujeme na obranu území aliance v konvenčním boji. Takže určitě velmi detailně se díváme na to, co probíhá na Ukrajině a téměř denně přemýšlíme nad tím, jakým způsobem bychom to mohli zapracovat do našeho vlastního výcviku. We are deterring Russia and defending the alliance territory and people. And this is the origin of our all army's tasks. We are going with our organic forces. So here is deployed one of my organic tank companies. So it's sent here to train together in the multinational environment, and this is a huge benefit for our training and education and to be prepared to defend our alliance. Personally, I would say it's, of course, as being a tanker, it is that I can see the huge steps we are making, especially in the Leopard 2A4 program, together with our partners from Czech Republic and Slovakia. So there's a huge interest and there's a high motivation. We were able to conduct the first training rotation cycles in both countries and we can see the benefits already now. Nejsilnější zbraní této rotace je tank Leopard 2A6 německé armády. A jak už bylo řečeno, společné secvičování německých Leopardů se 74. mechanizovaným praporem z Bučovic je v dnešní době více než potřebným nástrojem, jak se na tanky Leopard 2A8, které plánuje Česká republika v součinnosti s německou armádou zakoupit, co nejlépe připravit a seznámit s jejich vlastnostmi. So in our turret storage we have got 15 rounds, and when we've got the main gun loaded, the loader always stands with another round in his hands already. So when we have got contact or visual on the enemy, the loader already basically ensures that the main gun can fire. When the main gun fires, it takes about 3 seconds for the next round to be loaded, and after that it's always about 5 seconds. That's also the time the gunner needs till all the dust settles. The tank commander also has to ensure that we get into another position, because when we stay in one position, the enemy will obviously have visual on us and we could get shot. So after 2 shots, or at least after every 3rd shot, we have to get into a new position to conduct the firefight in a proper and dynamic way. For loading the main gun, we've got 15 rounds in the turret storage. As soon as the turret storage is depleted, we have to turn our turret at 3 o'clock. Afterwards, we can put all the ammo from the chassis ammunition bunker up there. There are another 27 rounds stored, so we can replenish the turret bunker about 2 more times. And it doesn't take long, actually. So a well-trained crew probably takes about 5 to 10 minutes to get the 15 rounds up there. And on a tactical level, we always ensure that one part of the tank platoon, so 2 tanks at least, have eyes on the enemy, and the other 2 tanks can replenish ammo. Life length
is 1,500 shots, but it depends on the maintenance of the gun, and you can also shoot it for a longer time. So the longest distance so far was about 4,000 meters. We conducted it in Putlos. That's right on the Baltic Sea in northern Germany, and it actually was a swimming target. So we had a pontoon on the sea, and there we had a wooden target about 2 meters 50 in width, and we were able to hit it even though we had crosswinds from the side, and it was basically a first shot hit. In the last live X we had on the range here, we had a hit probability in one of the exercises of 95%, so it was 21 of 22 targets hit. A jaké rozdíly vidí němečtí velitelé mezi německým Leopardem 2A6 a 2A7 a americkým tankem M1 Abrams? If I was to compare the Abrams to the Leopard emphasizes firepower and speed, while the Abrams is more of a protection focused vehicle. Other than that, they obviously have the main gun, the German Rheinmetall gun, and they both have the same foundation, the main battle tank 70, the prototype back during the Cold War. Other than that, I think it's more about the German doctrine in this case, taking the speed and firepower and the, let's say, keen approach to tactics over static defense or static attack. Conducting defense or delaying operations, we always stay dynamic, and that's also in comparison to other tanks why we are able to go backwards with about 30 or 35 kph. Tank Leopard 2A6 je dítětem studené války a vše je postaveno co nejodolněji s maximální snahou o co nejjednodušší údržbu. As I said, it's really robust. As soon as you get to the point where everything runs smoothly, you get all those little sicknesses out of the tank. It basically just runs and runs and runs. You only have to make sure that you do your regular maintenance, and then you can also have a tank which just runs for 2 months straight without any major maintenance need. As we have it here, there are about 4 tanks that had no real maintenance yet. For example, for everything protecting the tracks or the tracks itself, you need about 3 or 4 tools and just some manpower, and then you're good to go. So it doesn't take long. For example, when we're swapping the engine with preparation and the recovery tank, you need about 30 to 45 minutes and you have got a new engine in the back and you're good to go. Tanky Leopard 2A6 operují i na ukrajinském bojišti a tento válečný konflikt je tak ceným zdrojem poznatků a informací o reálných bojových vlastnostech tohoto tanku. We experience from the crews we are training in Germany for the Leopard 2A6 tank that they rely on the system and they fully trust the Leopard 2A6 because every Ukrainian crew member of a Leopard 2A6 survived any Russian attack or hit, and that's very important for our own motivation. Úkolem provádění průzkumných operací byla na této rotaci pověřena 1. brigáda 101. výsadkové divize Armády Spojených států. Současně v rámci této rotace dojde k postupné výměně amerických průzkumných vozidel Humvee za modernější a univerzálnější vozidla Oshkosh JLTV. So I'm very excited for the switch. We've had these Humvees for a while, and the JLTV, I mean, it's the new next big thing. So I'm excited to see what it can do for us. I took my platoon leader time here, and we've been working with the other nations. The first month I was a platoon leader, we did a dismounted raid mission with the Czechs and the Germans. So, learning to work with them has been a good experience. We're here to assure, deter, and reinforce, and so that's our primary focus, and we're doing that with the battle group. So obviously every country is going to be different, but a lot of the soldiers have had good opportunities to travel around Central and other parts of Europe. So I think everyone enjoys being here. Slovinský kontingent je v rámci 3. rotace mnohonárodního bojového uskupení vybaven lehkým obrněným vozidlem pěchoty Valuk, který je licenční variantou vozidla Pandur 6x6 a také lehčím bratrem 8kolového vozidla Pandur 2, který má ve výzbroji Armáda České republiky. At the moment, this is the biggest contingent of the Slovenian armed forces in international missions and operations. Majority operations and missions in which Slovenian armed forces have participated were peacekeeping operations. The main goal here in Multinational Battlegroup Slovakia is with the joint trainings with and exercises with other nations fully integrate in the Multinational Battlegroup Slovakia. There are 2 versions of APC Valuk. Transportation and ambulance version. Its primary use is for transportation of infantrymen up to squad level. It can be equipped with 50 cal machine gun or 40 millimeters automatic grenade launcher. In the vehicle there are currently 9 people, 1 driver, gunner, squad leader, me, and 6 personnel, total 9 people. To, co tady dennodenně vidím, je
nárůst bojové připravenosti ať jednotek České armády i všech spojenců, kteří se tady na tom podílíme. Můžu říct, že již teďka, pokud bychom dostali teoretický rozkaz k obraně území Severoatlantické aliance, tak jsme schopni přesunout se na hranici a vést efektivní obranný boj. A troufám si říct, že každý, kdo by zvažoval případné napadení území aliance, tak by si musel minimálně 10krát rozmyslet, jestli do toho boje proti nám chce jít, protože určitě bychom nebyli snadným protivníkem. Ten úkol, který jsme dostali, plníme.